Bože, prosíme, dej, ať všechny pokrmy jsou znamením tvého požehnání. Požehnej všem, kdo je s láskou připravili, přijmi pozvání do našich domovů, zůstávej s námi, ať stále zakoušíme tvou přítomnost. Doveď nás všechny až ke stolu, ke svému nebeskému, ve svém nebeském království, kde žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Thank you.